Zdravím všechny kaťáky a Minecraft já jsem House a vítejte u třetího dílu z našeho planetárního vězení, což je úžasná mapa, která vypadá jako, že funguje pomocí módu, ale ona funguje naprosto bez módu. A hned takhle na začátek jsem vám jenom chtěl poděkovat za úžasnou podporu k téhle sérii, protože píšete úplně skvělý komenty, jak moc vás to baví a z toho já mám hroznou radost, že vás to baví, mě to baví taky, a prostě fakt díky moc, díky moc, díky moc A dneska to zase nebudeme zdržovat Jdeme rovnou na to, ať tady jenom nekecám A čeká nás teda, počkejte, on, jak je venku Jo, máme venku celkem hezký počasí Tak to bychom si mohli Otevřít tady ty naše zasypané dveře Takhle to omrknem a nevím, jestli dneska nebo příště už bych se určitě chtěl vydat někam na túru, protože co jste mi psali do komentářů, tak tady v okolí je prý hrozně moc věcí, dají, se tady najít dveře někde tam vepředu a tak podobně. Takže určitě, určitě bych se někam takhle tam třeba chtěl vydat. Takže uvidíme. Ale dneska bych chtěl ještě ponout s těma questama, protože ty nějak to nemáme vychytaný, nějak máme málo vody, máme málo všeho, takže dneska bych s tím rád pohnul. Vrhneme se tady na quest číslo 12 a. Uh, quest číslo 12, leave me alone, dostaneme za to 10 listí, no tak to bude teda vyloženě dobrý quest. <laughs> uh, takže uh, cílem tady je, že uh, jeden jeden blok hlíny není teda dostatečně mnoho a pojďme teda vzít nějaký listí, nebo pojďme využít listí k nějakému lepšímu účelu. Máme použít dvakrát tu galvanizovanou ocel k tomu, aby jsme vykraftili nůžky a máme teda nazbírat nějaký listy, a, už mi ukáže, a oni mi ukážou, co, co, se s nima dá dělat. Dobře, což znamená, že my máme nějaký, uf, jsem se řekl, že budeme muset zase vykr... smeltit nějaký ty, nějaký ty ingoty, ale počkejte, dva, takže jo, takhle z toho uděláme. Takhle z toho uděláme teda nůžky a teď, počkejte, my potřebujeme bone meal, jo, máme nějaký bone meal. A když už jsme tu, tak mě rovnou napadal takový triček, jak my furt máme problém s tím, že nám rostou malý stromy, jo. Tak já jsem chtěl jenom vyzkoušet, jestli když takhle... Kolik je to bloků? No, to moc bloků není, co? Jedna, jedna, dva, tři, čtyři, pět, možná ještě jeden. Když takhle, já vím, že dřív to fungovalo, takže když jste chtěl velký strom, tak jste to jako takhle, takhle, jo, že teď ten strom nemůže vyrost menší, než, než je to tady, takže teď by mohl vylost velký, protože mu to blokuje ten písek. Takže zkusíme, hm, tak už to možná nejde, Zkusíme to ukopnout, ale já vím, že to dřív šlo. Ty krásno, to vyplitváme hrozně moc bone mealu. Ono možná je to voná náhodě, ono možná to je voná náhodě, ale já si myslím, že by to mělo fungovat, ale nechce se mi za tolik plitvat ten moon meal, protože zase ho nemáme tolik, ale zase dobrý, že ho můžeme natěžit, no, ale... Jo, on, tak to je vončo, no, oh, no, sice to sežralo hrozně moc bone mealu, ale za to teda máme strom. Oh. jo, v normálním Minecraftu vysoký strom je snáším, ale tady <laughs> skvělý vysoký strom. <laughs> takže počkejte, jdeme teda v rychlosti. Jo, ale už máme splněný quest, tak tady ještě natěžíme pár těch listů a ty 19, ty vole, co to se odezdá. <laughs> dobře, takže jo, nemusím odezdávat, jdeme si přečíst teda quest. jo, my máme 19, protože jsme ještě 10 dostali, že jo. A teď máme, teď máme teda další, takže naším cílem je tedy s těma devíti listama můžeme vytvořit nějaký, nějaký moklý hnojivo nebo fo, folieš, nevím co je folieš, který, který není, není samostatně úplně užitečný, takže ho musí, takže pokud chceme vysušit toto, to, to vlhký hnojivo, řekněme tomu, tak ho musíme dát do pece, jasně, jo, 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 jo. Jo, a když vemu těch devět těch suchých, suchých těch hnojiv, tak z toho udělám jednu hlínu. Jasně. Jo, což teda, pojď, pojďme si to vyzkoušet, což teda znamená, ale tak to by potřeba hrozně moc listí, ne? Což teda znamená, že ještě takhle udělám tohle. Jo, hm. Takže, jo, takže, a teď teda, jo, teď mám ty, teď mám ty mokrý by, listy, nebo hnojivo, nebo já nevím, jak to mám nazvat. A teď, počkejte, uhlím asi topit zatím nebudeme, možná by stačily jenom nějaký plenky tak a um, my teda co, takže takhle do pece a když tam dáme takhle dříví, tak jo, tak se to vypeče a začíná se stmívat, to není dobrý, to není dobrý ale no poperem se s tím, máme ještě nějaký šípy, 6 šípů jo máme ještě nějaký, počkejte a co to heatwave, wave? jo oh, oh, to, ty vole, oh shit oh shit, to je zase nějaký random event ne tady mi hoří židle Tady mi hoří židle a vy, já vím, že vy jste psali, že ta židle je nějaký přeskinovaný kůň, že když se na ně takhle sednu, tak jo, tak... Takže tady dole jsou život, ale já si nic já nechci, já to nechci rozbít, ale... Jo, ale teplotu máme úplně v pytli, takže to byl zase nějaký ten random event, takže... Já se takhle napiju a my už bychom opravdu dneska měli jít schánět vodu, protože... Bychom opravdu tady ještě jedna hlavy, hlavička a to není úplně ideální, takže... Já se ještě takhle trošku napiju, ať schodíme tu teplotu. A teď, moment, ať se vrátíme k tomu, co jsme dělali. Jo, tady dáme ještě nějaký to dříví a máme teda tady to, to suchý, to suchý hnojivo, ale potřebujeme jich devět. No jo, tak to potřebujeme hodně, hodně listí, protože jestli jich potřebujeme opravdu devět, tak to vlastně potřebujeme kolik, 9 k na listi, říkám to správně. Čiže z 9 listí udělám jedno to vlhký a z toho vlhky udělám suchý a když jich 9, No, ono to nevadí, my máme, hele, ale možná bych mohl sejmout skeletáka, či by z ní mohly být nějaký kosti, který se mi hodí. Jsou z něj šípy, ale ty se hodí taky. Takže no, no a ono teď v noci to nebude ideální, tak já možná bych opravdu měl zamakat na tom, ať vyrobíme nějaký ten meč, protože to myslím se, že by bylo mnohem snažší, než je tady, nebo ne snažší, ale, oh, oh. ale aspoň by se mi mohli pořádně krosit, že tady tím, myslím si, že ty šípy už nám dlouho nevydrží a Těžko říct, podle mě nejdou vyrobit, podle mě my musíme my je musíme jakoby, jak to říct? získat z těch skeletonáků Ale já myslím, že vás teď nebudu zdržovat, já to jdu stříhnout, já si natěžím tu listí, překravtím ho, ať musíme se dál. Oh shit, oh shit, oh shit, tak ty ne, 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 já stojím v pochlídku, těžím listí a najednou tady zase ty hajzlové malí, no tak to zdrháme a to máme zase problém. A teď tady ještě zombíka, no tak toto začíná, ježíš a teď já jsem ještě zpomalený, no tak to máme docela prusen. <laughs> Jak jsem zpomalený, ale, ale funguje to i na toho zombíka pořád, takže. To je v pohodě. Ale ježíš Maria, ty náhodní eventy jsou hrozný. Jinak už jsem zjistil, už jste mi to psali do komentářů, že ty, že ty co mě honí, že jsou to nějaký nový mobové Endermiteové, který se spavní i v normálním Minecraftu z těch Endermenů, ale jsou teda dost a ještě mě takhle zpomalují. No ježíš Maria. Uh, každopádně my už teda můžeme možná pokračovat, protože máme tady sedm sedm těchhle už vysušených, takže dohromady devět. A máme ještě, nějaké hm, máme ještě nějaký saplingy. A ty já jsem chtěl, já jsem jich chtěl získat víc, protože ještě ono nám tam z toho stromu ještě dost zbylo, aby jsme si zase udělali tu vodu z devíti těch saplingů, protože jak vidíte... Teplota mi stoupá a není to úplně dobrý. Uh, každopádně my jdeme teda dodělat quest, protože tuším, že tady to takhle uděláme. Jo, a máme z toho hlínu, super. Uh, máme hlínu, máme hlínu, takže quest máme hotovej. A máme ještě nějaký jídlo. Já vím, že jsem prohlížel někde ty kraftící recepty a já mám pocit, že šlo udělat nějaký jakože slaný maso. Tady vezmeme sůl a takhle, ne? Jo, takhle, jo, super. Takže máme slaný maso, to by se mohlo hodit. Otázku, jestli nám neklesne žízeň, nebo nebo spíš nestoupne. Ne, a přibyl nám, přibyl nám nějaký hlad. Přibyl nám nějaký hlad, to ještě vyzkoušíme. Pojďme to vyzkoušet, ať to teda máme. Tak, a jdeme zkoušet sůl, sůl, tak vypadá to dobře, takže počkejte, přibyde nám něco? jo, jenom půlka, půlka hladu, tak to není moc účinný, ale uh, já se jdu podívat, protože já vím, že oni ty, jak bych řekl gamer, pitíčka šli udělat i nějak jinak, nějak z kaktusu, tuším, že jste mi psali a ještě z někoho, počkejte, tools, items, ne food and drink, uh, jo, tady máme to maso, to jsem viděl, cookies, to nemůžeme, houbovou polívku, taky ne Jo, tady pitiško z kaktusu a z lahvička, to by mohlo být dobrý. A i tady nějaký ten age ale ty, ty, máme, tu ty máme, koukejte, ty máme tady. Tak to můžeme vyzkoušet, otázka, jestli nebude nějaký, jestli to nebude nějaký otráven. Takže počkejte, jdem to zkusit, tak máme age juice, jo, instant damage, oh, uh -huh. Hm, tak ono možná nám to přibude nějaký, nějakou řízení nám to přidá. Otovskou zůstává, jestli to má cenu, aby nás to vůbec se úplně nezabilo, takže to spíš bych se vrhnul na ty kaktusy. Ale, moment, my máme quest hotový, takže co teď? Breaking bread, jo, takže budeme vařit chleba asi a uh, úkol teda... <laughs> Pravděpodobně ti dochází jídlo přesně teď, uh, to, to mají pravdu. Uh, naštěstí, uh, naštěstí teď si dostal nějak jako víc té hlíny, takže může začít farmařit. Udělej si, udělej si... Uh jak se to jmenuje, taková ta far, fa, farmářská tyčka, motičku, motičku, udělej si motičku e, ze dvou planěk a dvou styků a vypěstuj nějaký obilí, aby si mohl udělat chleba uvnitř toho kraftícího modulu. Jo, my jsme dostali semínka, jasně, jo, chápu, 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 takže no, ale my se úplně nechce jít ven, ale asi mi nezbyli nic z něho. Vše 16 stran máme, to bychom mohli zmáknout. Takže, ježiši, mada, tady to, tady to žije tady to žije. Tak ne, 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 nech mě bejt, nech mě bejt, tak pojď. Au, ty, a slyším A ne, už jsem se lékt, to byly asi ty jenom ty rány. Tak, já si tady po něm seberu kosti a šípy, to se mi bude náramně hodit. Tady toho šiváka hold taky zabijem. Hmm, a ono, už to začíná být blbý, protože oni po mně furt jdou A já si do příště si budu muset vybírat nějak meč, já tuším, že on se dělá z toho, z toho, z té galvanizovaný ocele, takže to půjde. Ale, co jsem to chtěl? Já chci si tady někde, kde to zasadíme? Já myslím, že můžem klíďo píďo tady, že si sem dáme tu hlínu. A jo, počkejte, jo, já potřebuji jasně, ještě potřebuju tu motiku, takže jdem si udělat motičku. Takže potřebujeme z dříví, uděláme takhle dřevo a teď nějak se dělaly ty plenky. Takhle, jasně, takže takhle z plenku, takhle tohle vezmeme. Ne, Motička, ne, ještě, já se omlouvám, je tady pípá mobil, já svipnu zvuky, ale momentík, jak, jak se dělá motička, přece nejsem tolik blbý, abych ji dělal špatně, počkejte, to hned zjistíme v pohodě, tady máme, počkejte, nástroje, wooden hoe, jo, jest, počkejte, teď jsem to dělal správně, ne, to budou potřebovat jako takhle, jo, takhle, jo, super, takže máme motičku, super a... Jo, už máme den, to je taky pohoda, tak tady to sfarmaříme a teď by tam měli jít zase, bo, bohužel my nemůžeme položit vodu, to vy jste mi hodně radili, ať si prostě udělám tady nekonečný zdroj vody, jenže prostě blbý je, že to asi možná nevíte, pokud to tady nehráli, ale tady nekonečný zdroj vody udělat nejde, protože prostě ta voda, že jo, tady je rozpalená planeta, takže když položíte vodu, tak se vám vypaří, takže by to bylo jenom plýtvání vody, takže bohužel jsme takhle v pytli a nemůžeme ale já si myslím, že ono to půjde i jinak, no. že prostě hol počkáme, až na to tam vyroste a ještě tady natěžím teď nějaký listí, možná spíš teda bych chtěl nějaký Nějaký ty saplingy a zase to stříhneme Tyjo já koukal že úplně brutálně roste ta teplota Takže my co teď Já už jsem koukal máme hodně dostatek saplingů Takže jsme úplně v klidu A oh, už se z nás začíná nějak kouřit Ježiš tak to jsem šel včas Takže honem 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 jdeme sem A teď co musíme udělat Vezmeme saplingy a jedeme Musíme udělat ten Tady ten, ten jo smešovaný sapling Ten si dáme sem dovnitř Tak a teď potřebujeme vodu Takže kýbl a teď jak ono to bylo, tady nějak to kliknout na to, ne? Klikni. Jo, jo, super, máme vodu. Tak vylejeme si ji sem a teď je lhavičky honem, honem, honem. Ježíš, my umřeme, my umřeme, my se usmažíme ve vlastní šťávě. Tak, bumbej, bumbej, tak. A jde bomba. den bumba, to nás ochladí snad. No, moc nás to neochladilo, teda, no, no, hm, hm, ale no, no. Ale, no, už tak to nás vůbec neochladilo. Já jsem si myslel, jak nás to ochladí. Ježíš, Maria. Hmm, tak to já jsem si naivně myslel, jak budeme v cajku a ono nic moc, protože wow, wow. <laughs> no, každopádně my potřebujeme, když tak teď to začíná, teď začíná přesně ten survival efekt, kdy opravdu nějak ne nestíhám všechno, takže tady pořád nějaký saplingy, ten obrovský strom, to bude hrozně, hrozně dříví a hrozně toho. Ale my co teď, my potřebujeme tady ještě necháme vyrůst, už je to hotový nebo ne, mi se to nezdá. Podle mě to ještě potřebuje vyrůst. Ale nejde mi na to kliknout bonina, takže už by to bylo. Já ještě radši chvilku počkám. A co spíš jdu zkusit, když teď máme takhle jakože čas. Já jdu zkusit tamhle ulovit nějaký kaktus. Aby si z něj taky zkusili udělat ty pětíčka, ať aspoň, hele, hele a tady vidím něco, oh, Tahle je domeček, a jo, to je proti, jo, to jste mi poradili v těch komentářích, že to je proti špičce ty lodi, a jsou tam dveře, tak tam se možná vydáme, nevím jestli ještě dneska, Možná můžeme, protože nám asi nic něho nezbyde, ale wow, teplota stoupá, žízeň stoupá, no, takže hlad máme, Ježíš Maria, no to není vůbec dobrý. Takže já tady pochytám ty kaktusy a ono asi by bylo dobrý si je tam někde zasadit, že jo, takže, takže my, my vždycky bychom si měli nějaký schovat, že oni nám tam porostou, ale no, teď máme hlad, Ježíši na kříši, no teď už, teď už, teď už máme, teď už jsme i zpomalený, nemůžeme pořádně běžet. To není dobrý, to není dobrý. A tady vidím i nějaký ubylý, wow, tak to se hodí, to se hodí. A tam by mohla být i hlína. oh, tak to se hodí jak svině. Skvělý, ne, to jsou nějaké, to jsou brambory, počkejte, já se kouknu sem. Co tady mám, Ježíš nějaká hlava, šup, zavři to. Oh, pití, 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 super, to se hodí. Tak, pití, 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 tak, rychle, schladíme se. Tak, skvělý, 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 tak, ještě nem, honem, nem. to všechno, vyžmknem to všechno. Hydrataci teda máme už hodně v pohodě, ale tu teplotu potřebujeme ještě srazit, tak na 60 jsme, tak co tady, tady máme nějaký. to je redstone, to ono to má být teda asi krev, ale je to jako redstone. Tady toho chudáka necháme, každopádně dveře si beru, dveře si beru, protože ty se nám budou vodit do domečku. A dveře bereme, a co tady ještě bylo, super hlína, takže tu bereme okamžitě. Tak a jo, a my už nemáme místo v inventáři, takže co vyhodíme, ne, my tady jenom nastakujeme lahvičky. Takže nevím, proč máme takhle debilně rozházený. Tak, hlínu berem. Tady máme brambory, super. A ta hlína, ta s nám na ty budeme moci zasázet stromy, jak diví. I ten, i to obelí. Takže máme dvě brambory a ty můžeme snad i zasadit, že jo? Takže to je super, to je super. A dokud máme čas, tak já jdu schválně vyzkoušet, že ono to tady v tom craftingu nepůjde. To my potřebujeme zpátky. Hm. My potřebujeme zpátky, aby jsme, aby jsme si No ale já si nepamatuju. Máme kompas, jo, máme kompas, jo. Ale už vidím raketu, ta je táhle tuším. Ještě tam je vidět náš strom. Ale takže máme, teď jsme, teď jsme, hodně v pohodě, protože máme, máme vlastně kaktusy, máme dost hlíny, máme, máme, máme jako celkem všechno, no, akorát s tím pitím bojujeme, to prostě bude muset, bude muset, ale ono jakmile bude mít víc stromů, jak, jak potom si uděláme, já možná budu livestreamovat, možná bych to mohl zkusit, nebo v offscreenu, Uděláme, uděláme si ty nástroje, aby jsme pořádně mohli, ježiš, to jde pomalu, to je šílený, pojď, pojď. Já bych se měl najíst, ale já mám obavu, že mi to nepomůže, že, aby mi to ještě neuškodilo, takže, šup, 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 šup hauzíku, ať pořádně, dělej, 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 dělej. <laughs> tak, já teď už nevím, jestli už je to vyrostlý nebo ne, Zkusíme to, zkusíme to schodit, když tak, když tak, hold, když tak nám budeme doufat, že nám z toho padne semínko. Tak, skliť to. Jo, a spadlo nám z toho obelí super, takže kolik ho máme? Jedno. Takže my v rychlosti zase vezmeme semínko, zase zasadíme, tak vezmeme bourmi, určitě aspoň jeden chleba, aby jsme se zase najedli. Tak, už je to vyrostlý, já to nepoznám, podle mě, ale jo, či podle mě nám obelí z toho padá. Super, hele, a je semínka, to se hodí, protože já rovnou, co udělám, si tady, to jsem nechtěl, ale vykopem si díru, vykopem si takhle dvě díry. A co udělá, co my uděláme? Vezmeme si ty, já jsem si musím inventář, mám tady hrozný bordel. Takhle si zasadíme hlínu. Farmeříme si to takhle a můžeme sázet. Můžeme sázet, můžeme zasadit i jedny brambory, ať ať rozmnožujeme. A teď je rubon míl, šup, šup, šup. A ještě brambory, šup. A máme to všechno krásné. Takže zase sklidíme. Tak, parádička, wow, tak teď už, teď už budeme mít dvojídlo postráno, protože už úplně krásně jsme v pohodě. Takže tak, zasadíme to, můžeme nechat růst a teď teda uh, zabarikádujeme tady dvířka, ať nám, ať tady, já vím, že mi někdo psal, že v té raketě, když to jako zadělám, že by mělo být teplejš, nebo že by mělo být, že by měla klesat teplota, ale nevím, jestli je to opravdu tak, myslím si, že jo. Tak, ale co jako první, takže uděláme teda chleba, jo, jenže jak se dělá chleba? Musíme to nějak přepít, přepít. Počkejte, podíváme se do naší kraftícího receptu. Tak, kde máme jídlo? Tady. Ne, ačky, tady není jídlo, tady bread. Tak chleba se, ale jo, aha, ono to teda vyžere, bych toho takhle přímo doprostřed. No dobrý, ale nevadí, protože to máme hotový, získali jsme quest, tak, ale, počkejte, takže já teď se hlavně najím, já teď se hlavně najím, ať teda jsme nějakým způsobem aspoň trošku v klidu, tak, i nějaký ty brambory si můžeme vzít taky přidávají půlku, no, ale... Vždycky dvě, takhle nechám do zásoby. Ale každopádně, my to máme hrozně moc teď, my už jsme celkem v pohodě, protože... Hele, my už vlastně se můžeme dát ty dveře. My už se můžeme dát ty dveře, tak, šupky, dubky, tak, dáme si je... No, to je, doufám, že teda přesně nebude foukat, že tady nebude teplo, ale... Tady máme ještě vodu, tak to jsme, teď já myslím, že jsme, teď jsme, teď jsme hodně v pohodě, teď jsme hodně v pohodě, máme i celkem dost věcí, já v asi si nasmažím, nasmažím si nějaký ten, nějakou tu ocel, abychom si mohli udělat meč a sekeru, protože ničit ty, ty stromy takhle pomalinku, to je hrozný. Natěžím si vůbec asi nějaký věci a příště budeme pokračovat, příště se podíváme, tady máme nějaký quest, který, construct, construct... ten český, český bych to přiložil jako, zkonstruktuj nějakej dekonstruktor. Jako, jo? Takže to je úplně to. Na... se na ně koukat, ať příště, ať příště se máte zase na co těšit. No a platí to stejný jako minule. Pokud chcete pokračování, tak rozhodně dejte, a samozřejmě lajkama mi prostě určitě zvednete náladu a dáte manévo, že vás tahle série baví a že chcete pokračování. Ještě než skončím, tak vám poradím jednu takovou super věc. Já vím, že už jste to na Facebooku asi viděli. Ale mrkněte do popisku. A když řeknu slovo YouTube Prank, tak určitě už jste o tom mnozí slyšeli. Bude to úplně super věc, která se chystá. Nemůžu vám zatím říct víc informací, ale rozhodně věřte mi, že u toho budete chtít být a že to bude naprosto ultimátně super. Jde v tom snad každý větší YouTuber, takže to bude super. A jenom vám poradím, v popisku budete mít odkaz na stránku mojí, takovou mikrosajtu, a tam se můžete zaregistrovat a potom já sám vám pošlu e-mail s informacemi, kde budete napřed než ostatní. Takže já myslím, že nám to bude hodit. A rozhodně na to mrkněte, protože myslím si, že se nám to bude určitě hodit a hlavně líbit. Takže já doufám, že se nám to dneska líbilo. Lajkujte, komentujte, sdílejte, no a uvidíme se příště. Dneska tyjo, to bylo fakt super díl, já se úplně těším na příště. Takže se mějte a čau čau.